vás zdravím zase jednou u vlogu. Já mám dneska takovej den, kdy jako vůbec nevím, co mám dělat, protože jsem chtěla natáčet video, ale je docela jako tma. A chtěla jsem natáčet právě to třídění šatníku, jak jsem se vás na to ptala v Kecek s Lily, jestli by se vám to líbilo, ale jako kortý šatně je docela jako blbý světlo. Takže by tam nebylo nic vidět. Takže jako teďka mám takovou čáru přes rozpočet, co teda vlastně budu dělat. Myslím si, že sluníčko nám teda dneska už nevyleze. A jako nechce se mi zase natáčet nějaký večerní video, i když bych asi mohla. Mohla bych natočit zase nějakou duchařinu nebo tak, ale nevím, radši bych natáčela něco za světla. Takže dneska se na to asi vyprdnu, ale natáčím vám teda tohle ten vlog. Jinak tady slyšíte, že mi tady zase něco kecá, takže to je tady zrovna Týčik Channel, která tady vlastně ukazuje nějakou svou kosmetiku nebo co, jako já upřímně řečeno to moc neposlouchám, já to tady mám fakt jako jenom spíš, abych to neměla úplný ticho. Jinak jsem si teda koupila zase nějaký věci, protože jsme byli s Michalem na Černáku a ještě teda, než jsem vlastně začala dělat ty keci s Lily a do toho ten haul, tak vlastně já jsem si jako tam prostě brala ty tašky a s těma věcma a jedna taštička mi jakoby spadla a já jsem ji teda v podstatě bohužel jako nenašla, jsem si toho nevšimla, takže asi vám teďka ukážu nějaký ty věci, které jsem si nakoupila a právě ještě to, co jsem měla v té taštičce, protože jako rozhodně nebudu dělat jako v nejbližší době jako další haul, to se mi moc nechce. Ukážu vám to asi i na sobě, abyste to teda měli jako místo toho. Pak jsem teda přemýšlela, že bych mohla péct. To mě jako přepad takový šílený nápad, že když teda jsou vlastně tyhle ty zimní dny, kdy vlastně není moc co dělat, tak jako bych teda mohla něco upíct. Nevím teda, kdo to bude jíst, protože já pečený jako skoro vůbec nejím. A ještě bych vlastně si mohla dobarvit, nebo respektive odbarvit vlasy. Já jsem si teda tentokrát koupila jako nějaký jiný ten Garnier, bych vám ho vlastně mohla ukázat. Koupila jsem si tuhletu Garnier Olea. Je to v podstatě snad to samé číslo, co používám já, to 740, takže jsem na to docela jako zvědavá, jestli mi to chytne nebo ne, ale údajně by to mělo být nějaký zdravější a já jsem to vlastně kupovala ve slevě, takže to stálo stovku, stejně jako mě stojí ta klasická barva. Takže bych to chtěla zkusit, no, jestli mi to třeba nebude tolik ničit vlasy, ale chtěla bych teda, aby to bylo úplně poslední barvení, jakože chemicky, a potom bych teda chtěla zkusit henu. S tím, že teda si ty vlasy pak budu dobarovat samozřejmě častěji, protože jako takhle to nechávám co nejdýl ty odrosty, abych zbytečně jako tu chemii na tu hlavu nepatlala moc často. Jako ty vlasy dostávají docela zabrat. Ale s tou henou pak si to budu moc dobarvovat jako v podstatě jak budu chtít. Jinak mi tady zispinká Angusek, viď? Teďka jsme byli hodně zlobiví v posledních dnech. V posledních dnech dělá strašný na schvály. Takže docela jako dlouho nemohl do postele, takže teďka, když dělá jako hodnýho pejska, když jako seká latinu, tak zase může do postýlky. Já jsem si to tady takhle připravila na ramínka, aby se mi to teda líp ukazovalo. Takže to teďka asi možná otočím, nebo to zvládnu takhle. Koupila jsem si teda ještě takovýhle tričko s nápisem teda Weird Power, což si myslím, jako, že se ke mně docela hodí. A to je teda taky ze Zary, kupovala jsem ho za 200. Má teda vlastně takhle na jedné straně červený rukáv, tady je oranžový a tady má modrý rukáv, takže je to takový tričko trochu pro klauny, ale mi se to líbí prostě zase kvůli tomu nápisu. Já vím, že jsem říkala, že už si nebudu kupovat věci s nápisem, protože prostě je to furt dokola, ale já prostě vidím nápis a to je normálně jak takový ty blízkavý předměty pro straku, jo. Jak straky prostě reagují na tohle, tak já reaguju na nápisy. Takže když se takhle ohlídnu vlastně za poslední dobou, co jsem si koupila bez nápisů, tak to zase jako není skoro nic. No nicméně, tohle se mi prostě líbilo, myslím si, že se to ke mně hodí. A chtěla bych si to vzít vlastně pod takovou zelenou bundu, já vám to potom když tak ukážu. No a potom jsem si teda koupila, tamhle zaháknu, takovýhle kardigán. Já mám teda takovou jako podobnou košili, jo. To mi teda tady zrovna ještě visí neuklizená. Já vím, jsem hrozný bordelář, mě to vždycky nebaví to hnedka prostě vyšet na ty ramínka. Já to sem hodím, pak vlastně jdu do kuchyně, protože já to totiž dělám tak, když přijdu domů, to je možná jako taková hrozná zajímavost, jo. Že vlastně nejdřív si hnedka jako zuju boty, v podstatě prchám před psema, protože jako hnedka na mě skáču, Angus má prostě strašný drápy, takže by mi všechno roztrhal. Takže si zuju boty, vlítnu sem do ložnice, zavřu se tu, slíknu se tu a potom teda jako jdu psi vítat a jdu třeba jako ještě vyskládat jako nějaký nákup, jo. Takže já to vždycky tady naházím na tu štangli a potom to jdu teda vlastně uklízet. Teďka se tady Angus se kleknul, protože tady začal dělat zase bordel topení, to tady teďka dělá už od včerejška.
No, takže to je prostě ten důvod, proč mi to tady vždycky visí. No a občas to tady nechám tu hromadu jako pomalu obživnout a až potom ji uklízím. No, ale koupala jsem si teda ještě takovýhle teda kardigán. Má takový jako ty velký cípy ještě s tady těma kobercovitýma třásničkama. Má teda ještě kapucu, což jako je úplně bomba, když to takhle kouká jako z těch křiváků, že jo, jak jinak, z čeho jiného. A ten jsem teda kupovala v New Yorku za 349 korun. A teda, abych pravdu řekla, tak mi přijde, že ten New Yorker je, co se týče slev, jako z těch obchodů snad úplně nejdražší. A já jako, jak jsem říkala, že jsem dostala právě nějaký ty kupony, abych si něco koupila, tak všude jsem jako za ty kupony pořídila jako fakt jako spoustu věcí. Ale to ten New Yorker, ten mi přijde furt takový hrozně předražený. Tam mají třeba teďka tenhle ten svetr za těch 349 korun, ale pak tam mají šálu třeba za 300, což jako mně přijde jako takový hrozný nepoměr a celkově ty slevy prostě tam nemají tak výrazný jako jinde, jo, protože jsem třeba potom ještě kupovala jednu mikinu a to je tadleta. Opět s potiskem. A opravdu jsem nad ní přemýšlela, ještě vlastně, když jsem do toho obchodu šla, tak jsem mluvila s mámou. Protože takhle jako, když už se teda odhodlám někam s tou Agorou jít, tak většinou prostě mluvím aspoň jako s mámou po telefonu nebo s Michalem po telefonu, prostě aby mě to nějak uklidnilo. No a jako, tak jsem jí to teda jako popisovala, jako jestli prostě si ji mám koupit nebo ne, a přemýšlela jsem prostě nad tím, jako jestli si mám vzít zase věc s potiskem, ale jako oni jsou na tom prostě konversky. Jo, takže si myslím, že to je prostě taková stylovka, takže ano, budu teďka vytřiďovat věci s nápisem a prostě nějaký takový ty infantilní věci, třeba tu mikinu s tou Maleficem, tu nosím na doma, jako mohla bych ji prodat, ale asi se jí nevzdám a prostě budu nosit na doma, ale na ven teda jako ne. Ale jako většinu právě těch infantilních věcí jako budu se snažit jako nějak vytřídit, ale tohle jsem si zase neodpustila. Ale co jsem chtěla říct, ta mikina stála v Sinsay 149 korun. Nebo pokud nekecám teda, myslím, že ne. Jo, ne, tak je tady napsáno 199, ale myslím, že jsem platila 149. Na těch ostatních bylo 149, takže tam je akorát blbá cenovka. Jo, takže si myslím, že ten New Yorker jako je oproti těm ostatním obchodům hrozně předražený, no, co se týče i těch slev. Takže mi když tak jako dejte vědět, jestli jako si zase myslíte, že jsem se zbláznila, což si zase bude myslet většina z vás, ale mě to je asi jedno. Prostě já si nosím to, co se mi líbí. Třeba mě to někdy přejde, ale myslím si, že ta mikča třeba k těm růžovým konverskám, který mám, nebo modrým konverskám, který mám, nebo šedivým, ty mám taky, nebo černým, bude fakt pěkná. A jinak jsem vám teda chtěla říct ještě jednu věc. A to se fakt jako může asi stát jenom agorafobikovi. Ale já vlastně, když jsem se teda jako ukecávala, jestli do těch obchodů půjdu nebo nepůjdu, respektive Michal mě spíš vyhnal, že prostě musím. Tak jsem si říkala, dobře, tak když už se teda odhodlám si něco koupit, jakože prostě musím dojít tý pokladně, protože s tím mám jako momentálně nějaká fobii. Protože i když třeba teďka jsem šla s mámou do té Zary, teda, tak jsem tam jako fakt ošklivě spanikařila, takže teďka zase mám blok jako chodit k tý pokladně. Tak jsem si říkala prostě, že to musím zvládnout, abych už se z toho nějak vymanila, protože doma fakt už šílim a fakt jako potřebuju už vyrážet normálně ven. No, takže jsem si prostě stanovila, že k té pokladně půjdu, ale půjdu tam pouze, pokud tam fakt jako nikdo nebude, prostě, nebo tam bude jeden člověk. No, takže jsem si vybrala ten svetr a říkám prostě jdu. Tam byla jedna teda holčina, ta už platila, tak jsem si říkala, to je pohodička, tak to budu hned, vytáhla jsem si ten kupónek, aby to opravdu bylo ráz na ráz, abych o tam tak mohla rychle vypadnout. No a jako už jsem jako tak nějak jako nabíhala, začínalo mi být blbě a přišla jsem teda na řadu. Tu chvíli, kdy já přijdu na řadu, jako už to ve mně tak nějak jako eskaluje, ale zároveň se to jako rozhoduje, jestli teda úplně spanikařím a začne mi být mdlo, anebo se uklidním. No ale jako furt to prostě tak nějak jako ve mně vřelo a ta holka pak zavolala jako do toho mikrofonu. Je tady kupónek, prosím, jako přijďte, nebo někdo na kupónek, jako tady odčeknout, jako na tu pokladnu, takže ona neuměla prostě využít ten můj slevový kupón, nebo slevový, prostě ten můj dárkový poukaz. Tak to už jako jsem si říkala, bože, tyjo, to se fakt může stát jenom mně. Tak tam holčina přišla, nějak jako odpípla, nějak to tam odečetla, jsem si říkala, ah, fajn, přežila jsem to. A ona mi pak říká, no tak já vám na ten zbytek peněz musím vystavit jiný kupon. No to už mě omejvali, tak jsem si říkala, bože, tyjo, opravdu, bože, za co? No ale jako už to za mě začalo pomalu padat,
že teda, jako když jsem to vydržela doteď, tak už to nějak vydržím a celkově jsem se tak nějak jako sama sobě smála prostě tomu, jak je to tragikomický. Tak šla na druhou pokladnu mi to tam vypisovat, potom si tam do toho ještě povídala s někým jiným, jako který po něm něco chtěl, pak se vrátila zpátky na tu pokladnu, potřeba tam načíst nějaký kód, to jí zase nešlo. Takže jak jsem si to naplánovala, že tam opravdu budu, nevím, 20 vteřin a poběžím pryč, tak jako jsem tam strávila prostě asi 3 minuty, což jako vám třeba přijde směšný. Ale jako pro ty stavy je to fakt na prd. Na druhou stranu jsem se potom uklidnila a myslím si, že teďka, když třeba půjdu do toho obchodu, tak takovej problém mít nebudu. Takže uvidíme, zase to zkusím. A chtěla bych teda jako uši sama. No. Já jsem vlastně slíbila, že vám ukážu ty věci na sobě, tak to vám ještě ukážu. Takže outfit číslo 1. Takhle vypadá ta mikina. S mýma oblíbenýma džínama ze Stradivaria. Mimochodem ty džíny jsou úplně super. Asi si budu kalhoty kupovat jenom tam, protože fakt krásně držej tvar a jsou strašně příjemný. Takže konversky, kalhoty, takhle mikina s konverskama a křivák samozřejmě, jak jinak. Že takhle by to vypadalo. Tak si nemyslím, že to je úplně špatný. A takhle teda vypadá bez něj. A ještě bych si to mohla vlastně zastrčit třeba takhle. A mít to jakoby do pasu, no. Klasika. Pak tady mám outfit číslo 2. Už je tady takový docela tmavý. Ale doufám, že z toho něco budete mít. A to je teda vlastně ten kardigán, který jsem si vzala vlastně přes tenhle ten křivák s tou patinou. To si myslím, že se k tomu hodí víc teďka. Vlastně k té barevné mikině jsem chtěla něco jenom klasicky černýho. Takže takhle vlastně to vypadá. A tady je takhle vidět ta kapuca. Což vám asi moc neukážu, ale můžu vám ji třeba ukázat takhle. No, tak takhle přesně bych nešla. No a jako, co víc tomu dodat? Pod tím mám jenom takhle zase šedivý tričko, zastrkaný takhle nahoru, anebo si ho můžu prostě dát normálně dolů, to je fuk. Potom s tom chodím normálně doma. A opět konversky, kalhoty, který jsem si nechtěla převlíkat. To je teda outfit číslo 3, takovej zase správně zevláckej. Mám tady na sobě to tričko, to Weird Power. A takhle nechávám koukat ty rukávy. S tou zelenou bundou bych to teda normálně neskombinovala, ale viděla jsem to právě v jednom časopise. No, myslím si, že to byl katalog Bonprix. Jsem si tady takhle připravila pro vás tu fotku, abyste mohli porovnat, jako jestli se mi to povedlo. Teďka to je strašně přesvětlený. Ale takhle zhruba jako jsem si to nějak představovala a vlastně když jsem viděla ten outfit v tom katalogu, tak už jsem v podstatě jako měla tuhle tu zelenou bundu, ale neměla jsem tohleto pruhovaný triko a mi se to k tomu prostě takhle hrozně líbí. Takže jo, chápu, že každému se to nebude líbit, ale mně se to takhle prostě líbí a připadám si v tom takhle dobře, protože je to takový holčičí, ale zároveň to není moc holčičí. Já prostě jako v úplně jako nějakých sexy, super prostě outfitech se necítím dobře a na sobě prostě vždycky musím mít něco takový jako hodně uvolněnýho. No, takže to je teda z takový přehlídky všechno a další zase bude asi v nějakým hallu. A nebo vás možná vezmu někdy do kabinky, no. Tak hodina pokročila. Já jsem teda nakonec nepekla, asi to nechám až na den, kdy pojedu k babičce, protože by to u nás vlastně nikdo nejet. Protože Michal teďka jako se snaží jíst zdravějc a já jako pečený skoro vůbec nejím, jako maximálně si dám fakt nějakou čokoládu. A nafoukla jsem si teda míč, že budu cvičit, tenhle ten. To vlastně tenhle ten míč z Chiba, který tam teďka měli za 249 korun. Protože já zhruba před 2 týdnama jsem měla takový období, kdy mě tak šíleně bolaly záda, že jsem fakt jako sotva zvedla nohy, že prostě jsem fakt je zvedla a hrozně se mi klepaly a fakt to bolelo. Takže ty záda musím nějak posílit. Jinak si tamhle koukám na Alexandru Langu. Já mám takový dojem, že ona někdy před Vánocema říkala, že bude končit, což mě docela mrzelo, protože jsem na ní vlastně začala koukat a se toho jsem na ní začala koukat, tak právě vydala to video, že už jako nebude pokračovat. A teďka koukám, jako že vydává dál, takže to jsem docela ráda, že mám na co koukat. Ona má takový zvláštní, jako kultivovaný, distingovaný projev, ale zrovna u ní mě to baví, že to je prostě zase něco úplně jiného. No, takže já teďka ještě budu balit věci na Vinted, protože jsem vlastně něco prodala, jsem to tam pozlevňovala docela hodně, protože prostě tam potřebuju jako se zbavit prostě nějakých těch triček, nějakých třeba kabátů, co jsem tam měla, jako fakt je nenosím, protože já furt nosím jako buď křiváky, a nebo tady mám vlastně jednu bundu a jeden takový kabátek a nic jiného, jako už ne.
Takže to teďka půjdu zabalit, abych to hodila na poštu, kde jsem teda byla mimochodem včera a konečně jsem posílala holkám věci, které teda vyhrály v té soutěži. Takže holky, jestli se na to koukáte, tak se moc omlouvám, že to bylo až takhle pozdě, ale jako já jsem se s tou poštou fakt totálně míjela, furt jsme s Michalem jako objížděli úplně něco jiného. Je to taková blbá omluva, ale už to teda míří k vám. No a já to jdu teda teďka zabalit a když tak vám ještě ukážu, co jsem teda prodala. No. Takže jsem teda prodala vlastně tenhle ten kabát, takhle s těma koženkovýma klopama a rukávama. A ten jsem vlastně měla na sobě snad jenom jednou. A jenom když jsem vlastně šla na černák, měla jsem pod tím nějaký šaty, to si snad ještě pamatuju. Takže jsem si ho vlastně ani nějak extra neužila, takže je vlastně skoro novej. Prodávám ho teda za necelý 300. Jako občas mi teda přijde, že ty lidi by to chtěli skoro zadarmo, že protože když jsem ho tam měla za 4, tak jako nikdo nic. No a potom tady mám ještě teda jeden kabát, který se vlastně kupuje ta samá slečna. A ten je teda s takovej koženkovej s kožešínkama. A pro ten musím jít vlastně tamhle nahoru, pro tu krajní krabici, takže si tam musím vylíst po schůdkách. No, takže doufám, že teda s mojí šikovností se teda jako nepřizabiju. Tohle je vlastně ten druhý kabát, takže jsem to teda ve zdraví přežila, vylezla jsem tam a ten teda prodávám za 200. Takže opravdu na tom Vintě se to strašně vyplatí. Já jsem ho kupovala, tyjo, já nevím, za nějakých 1200, ale už je to teda docela hodně let zpátky, no, ale co, jako nenosím to, tak prostě aspoň nějaký peníze budou za ty věci a nemusím jako úplně vyhazovat, protože fakt jsou skoro nový. Nakonec jsem si teda hlavu nebarvila, trávím večer tady u streamu u Tomáše Brojera, protože dneska se streamuje Resident Evil, streamuje ho myslím i Agraelus a už jsem ho zahlídla u někoho i odpoledne a tomu já dávám teda pro dnešek přednost, takže ty vlasy, jak dopadly, uvidíte zítra, ale to vám asi může být jedno, protože to pořád bude součást tohle z toho vlogu. Jinak teda musím říct, že ta hra je jako docela krvák, jako nepřipadá mi to vůbec jako Resident Evil, připadá mi to jak v podstatě texaský masakr motorovou pilou, akorát že v rámci jakoby hry, no. Ale jako je to docela dobrý, ale já sama bych to asi člověče nehrála. Myslím si, že tuhle tu hru asi radši vynechám a zůstanu jenom u let's play. Já jsem si dala ještě takhle na večer masku od Freemana. Už mi pěkně jako zasychá, takže už skoro nemůžu tady takhle mluvit, jak to táhne. Jinak jako tato maska je docela dobrá, já vám ji potom zase asi ukážu v tom videu věci, které si nepořídím znovu. A tady ta bude mít asi jako docela kladný hodnocení, no. Takže já jsem teďka paní Kerryová. Ještě bych mohla dělat takový to. Dneska je středa, pokud se nemýlim. A jak vidíte, tak mám umytý vlasy, protože si je ještě musím teda vysušit a potom teda půjdu na tu barvu. Aby se tam hezky chytlo, tak prostě musí být pěkný, umytý a suchý. No a teďka tady s Michalem dostřiháváme ještě video o hrách, to, který mám předtočený. Jsem za to teďka hrozně ráda, protože jako venku je furt tak, že se natáčet moc nedá. No a jinak Angusek nám tady zase žere nohu od stolu. Viď, Angusku? On to chutná. Viď? No a tady už je takhle pěkně ohlodaná. No, takže jsem zvědavá, kdy spadne. Viď, prděžku. Co tam děláš? Kláku jeden. Filmí to je. To byla jenom taková vložka, abych vám jako tady hnedka neukazovala jenom to, jak si barvím vlasy. Takže vás jenom takhle jako pozdravím. No a pak se teda podíváme, jak to chytlo, ta nová barva, protože jsem na to sama zvědavá. Jsem zvědavá na to, jestli to teda bude štípat nebo nebude na té hlavě, protože některé barvy mě štípají. Ale tohle je vlastně taky Garnier, tak by neměla. A jsem zdravá na výsledek a už se na to docela těším, protože ty vodrosty jsou fakt hrozný, ale jak říkám, prostě já to nechci barvit teďka moc často, no. Lásko, co máš k večeři? Chili con carne. A vařila jsem to já, jenom jsme si to dali do těla z těch mističek, protože je to pohodlnější, že to je takhle oddělený. Ano. Že jo? Je to chutné. Ukaž, jak to chutná. Je to jako chutná to tak, jak to vypadá, Tak oni barvit se nebude, protože jaksi ten peroxid vypadá takhle, jo. Takže jako na to docela kašlu. Mám asi smůlu, protože jako evidentně je to nějaký špatný. Já jsem to teda kupovala ve slevě. A jako nevím, asi je to nějaký jako prošlý. Já se ještě kouknu na tu krabičku, protože
vlastně ještě na svém blogu mám stránky takový, kde si můžete zadat vlastně kód toho produktu, nějaký tý jakoby spotřeby, ono vám to právě ukáže, jestli to je prošlý nebo ne. Tak se obávám, že to prošlý bude, každopádně ta kaše vypadá dost hnusně a to si prostě na vlasy dávat nebudu. Prošlý to teda není, ale jako vypadá to teda dost hrůzo strašně, celková ta konzistence. Takže se na to asi vykašlu, no. Jako to fakt nemá smysl to riskovat. Já nevím, jestli by se to třeba dalo jako nějak promíchat a nakonec to bylo v pohodě, ale jako už jsem takhle slyšela o holčině, která si koupila takhle nějakou barvu, prostě taky byla snad nějaká divná, ve finále jako přišla o vlasy a už nenarostly, takže jako děkuju, nechci. A koupím si prostě klasicky ten Garnier, který normálně používám a dělám to někdy jindy. Já jsem vás chtěla ještě v rychlosti teda pozdravit. A říct vám, že jsem teda zkoušela ten stream na Instagramu, teďka nevím, jestli jsem o tom v tomhle vlogu mluvila, protože ho natáčím průběžně asi 3 dny, takže už si nepamatuju, co jsem točila a co ne. Ale jako je to tam docela pohodlný, je to fakt super, že to můžu zapnout v podstatě kdykoliv, jako kdy na to mám náladu, nemusím se na to nějak připravovat, protože zase potom jako na YouTube je přece jenom záznam, že jo. A je to prostě takový jako okamžitý, takže jsem vám jenom chtěla říct, že pokud teda chcete moje streamy, tak na tom Instagramu budou teda už častěji než na YouTube. Na YouTube bych to asi ponechala v nějaký takový rovině, kdy to budu dělat opravdu nějak tematicky, že si třeba zahrajeme nějakou hru, nebo nevím, budeme komentovat prostě spolu třeba nějaký videa, na který budu koukat. Ale na tom Instagramu prostě bude takovej ten normální běžný pokec, takže pokud jste si mě tam třeba ještě nepřidali, tak mě tam začněte sledovat, odkaz máte v podstatě pod každým videem mým, je tam prostě odkaz na Instagram, stačí na to kliknout, stačí dát sledovat a ono vám to bude házet normálně hlášky, že právě streamuju. Takže teďka, když jsem to dělala tak nahodile, tak tam bylo asi nějakých 65 lidí nejvíc v jednu chvíli, což je jako velmi slušný, protože jsem o tom nedávala teda nějak vědět, je poledne a ještě všední den. Ale nezlobila bych se, kdyby se nás tam jako sešlo ještě trošku víc, aby jsme teda probrali všechno možný. No. Tak jsem si skočila do drogérky a koupila jsem si teda ten klasický Garnier, který používám, protože už fakt jako to nebudu riskovat, že to bude zase nějaký hnus. Pak jsem si teda koupila tuhletu masku, protože já jsem chtěla tu hydratační od Rival de Luxe, takovou tu plátínkovou, co se vám taky ukazovala. Jenže to je teďka všude beznadějně vyprodaná, jako fakt vůbec nevím, jako kde ji sehnat teďka, takže doufám, že ji naskladněj. Mám tam ještě jednu, a tak jsem si teda mezi tím koupila tu garnieráckou, ta byla ve slově za 50 korun, což teda jako se mi za masku úplně dávat nechce. Ta od Rival de Luxe teda stojí vlastně 20 nebo nějakých 22 korun, což je teda prd oproti tomu. Jo, a pak jsem si teda koupila tenhle ten peeling. Ten se vám taky myslím ukazovala jako jednu z věcí, kterou strašně ráda používám, protože to opravdu zmizíkuje takový ty pozůstatky po akné a drží to akné jako v docela takový únosný míře. Akorát mě teda strašně překvapilo, jak je to drahý, protože já jsem to vždycky kupovala ve slevě za nějakých, no asi za 100 a potom, když to bylo v normální ceně, tak za 120 nebo za 130 a teďka v Rossmannu to mají za 164 a teď je teda jsem jako to sehnala za 159, no tak jsem teda strašně ušetřila, jo. Ale jako tohle je fakt bezkonkurenčně zatím nejlepší, tohleto a Dr. Brandt, nebo mě to teda asi jako nejvíc sedí. A potom jsem si teda koupila jeden jelení lůj, protože mě to zaujalo. Je to jenom takováhle kulička, taková trošku napodobenina Eosu v tom balení. A je to strašný. Jako fakt, tohle jsem si tam kupovala jako u pokladny. Měly tam různý příchutě, byla tam snad ještě nějaká borůvka, nějaká vyšeň možná nebo tak. Já jsem si teda vzala pomeranč s tím, že teda takovouhle příchuť žádného balzámu ještě nemám. Já vám ukážu, že je to originální balení. Vypadá to teda takhle, protože tam je samozřejmě takový ten plast, v čem je ten balzám. Tak když tak tomhle z tomu se vyhněte, protože je to fakt hnusný na tý puse. Já jsem čekala, že to bude fakt pomerančový a z toho pomeranče je tam cítit možná tak vůně, ale jinak je to fakt hnusný, takže tohle se asi objeví potom v nějakých takových těch produktech, které už si znovu nepořídím. No já už je teda konečně na to barvení, už tady mám teda připravenou tu kašičku, tentokrát to teda bylo v pořádku. Takže tady vidíte záběr před. No a tohle to už je po. Takže mi to tady zase jako hezky chytlo, jako vždycky. No a na takový zhruba 3-4 týdny budu mít zase pěkný vlasy, no, než se to úplně vymije.
No, takže tohle to bude z dnešního vlogu, nebo z dnešního, prostě z toho vlogu úplně všechno, bylo to takový pořádně nudný, tak doufám, že příště budeme aspoň dělat něco zajímavého, aby to zase bylo jako trošku zábavnější. Každopádně tohle je takový jako můj nudný den, nebo mý nudný tři dny, tak doufám, že jste se u toho aspoň trošku pobavili. Takže se mějte a u nějakého dalšího videa čau.